pan kolega Veselý. A my jsme tady na minulém zasedání volili předsedu, místopředsedy. A já bych vás v této chvíli poprosil, jak jsme tam chodili do toho rožku k té plentě a tam jsme zaškrtávali ty naše hlasy. Já bych vás poprosil, jestli byste mohl prověřit, z jakého důvodu ta plenta, protože se jednalo o tajnou volbu, byla umístěna pod tou kamerou. A velmi mě zajímalo, kam ten záznam z té kamery směřuje, kdo k tomu má přístup, jak ta kamera je kvalitní a jestli je tedy někde zaznamenáno, jak jsme všichni hlasovali, a možná by mě zajímalo, jestli tak probíhaly v minulosti všechno to hlasování za dohledu velkého bratra. Když to předseda Dědič? Na pana jenom Veselého, že já jenom můžu říct, já jsem si ty kamery všiml několikrát taky, ale co já si pamatuju v radě, asi 10 let zpátky, tak vždycky bylo tam, jo, to nebylo jako, to jenom vás můžu ubezpečit, že to nebylo nějaké, vždycky to bylo na tomhleto místě a já jsem vždycky mrknul nahoru a mně se zdá, že ta kamera směřuje teda někam tam, jo, ale to fakt nevím, nikdy jsem se tím nezabýval, nikdy mě to takhle nenapadlo, tak jenom vás si ubezpečit, že se to fakt nějak neposunulo, bylo to milimetr přesně jako 10, 15 let zpátky, ne to kecám, protože tady sídáme posledních 6 let, předtím to bylo na jiném místě, no. Děkuju, já jenom v návaznosti ještě tedy na tu otázku, která se týká té kamery při volbě. Já potvrzuji, že vlastně od chvíle, kdy Rada České televize zasedá tedy v těchto prostorech, tak při všech volbách to probíhalo na stejném místě. A já bych možná, ne možná, ale poprosím pana generálního ředitele, jestli prostřednictvím šéfa bezpečnosti nebo někoho, mohl v podstatě nám dát nějaké vyjádření, případně obrázek, kde ta kamera teda míří, já nevím, ale poprosím vás o nějaké stanovisko k této věci. Jinou možnost nevidím v podstatě, než požádat generálního ředitele, nebo prostřednictvím generálního ředitele, šéfa bezpečnosti, co já vím. Děkuji. Co se týče té kamery, určitě to nechám prověřit. Rozhodně to nebyl záměr, tak zjistím. Bylo by velmi nešťastné, kdyby záběry z téhle místnosti z uzavřeného nebo z tohle jednání utíkaly podobně, jako utíkají občas z uzavřených jednání ve sněmovně. To by se mi asi nelíbilo.